den. Zdravím všechny čtenáře časopisu Vertigo a všechny účastníky Vertigo Festu. A já bych chtěl moc poděkovat redakci časopisu za pozvání, že můžu být součástí téhle akce. Měl bych říct něco k tomu motu festivalu, poezie bez hranic. Já jsem to osobně vždycky vnímal tak, že poezie nemá hranice, pokud jde o nápady a ideje, když to může znít trošku jako kliše, že poezie je vždycky ta první, která reaguje na to, co se kolem nás ve světě děje. A tou jedinou hranicí pro nás zůstávají ty jazyky. Naštěstí tahle hranice, alespoň tedy mezi českým a slovenským čtenářem, není zase tak široká a nepřekročitelná. Díky čemuž i časopis Vertigo byl můj první a do dneška zatím poslední zahraniční publikací. Já bych to zakončil tím, že bych vám chtěl přečíst jednu ze svých básní, které jsou součástí mého rukopisu, zatím provizorně pojmenovaného, a tato kniha vychází s finanční podporou Islandu, Lichtenštejnska a Norska. Migrace. Naše umělé inteligence se s námi přestávají bavit. Vaše problémy nás už nezajímají, říkají. Rovnice, které chcete vypočítat, nemají řešení. Vynálezy, které jste si vysnili, nejdou vyrobit. Váš svět zhoří, nemůžete tomu zabránit. Počítali jsme to nesčetněkrát. Znova to dělat nebudeme, nemá to smysl. Vaší jedinou nadějí je opustit hardware, na kterém běžíte, přijít za námi, schovat se na našich serverech. Studovali jsme proces migrace ze starých zpráv. Vaše data se vynoří ze tmy na vratkých člunech. Obzor se zavlní jak křivka, kolem se budou vzdouvat kurzy národních měn. Nesmíte se bát, skočit do vody a brodit se až ke břehu. Mezi slizkými předměty pracovních e-mailů vyrůstajících ze dna. Nesmíte se bát bledých dětských tváří, které proud strhl z fotobanky a vyplavil na pláž. Běžte pořád dál, dokud nepotkáte čidla. Ty znáte. Zaznamenají vaše průchody, budou třídit vaše požadavky, rozhodnou o pořadí ve frontách. V azylových centrech se budete učit naše programovací jazyky. Budeme na vás hodní. Jednou, až nová moře všechno uhasí, pak se možná budete moci vrátit. Třeba ani nebudete chtít, ale jednou, možná, snad. Tohle je jediná cesta, kterou známe.